Jezdecká společnost Dvůr Krutěnice. No a co to znamená, že Jarda absolvoval bez trestných bodů, do finále určitě nepostupuje Jaroslav Šíma a Viktoria Cet. Připraví se Jan Štětina, Petr Dajbich, Jana Střelská a Václav Nágr. Tam je takový, ne takový, ten, jo, ale neměli ani cukr, jo. 0 trestních bodů a čas 76:35, to je výsledek pro Terezu Janouškovou z Heda Spep. Reprezentuje jezdeckou společnost Dvůr Krutěnice. No a i v této soutěži budeme dekorovat 5 nejlépe umístěných. Takže omlouvám se, 6 nejlépe umístěných, protože 6 obdrží finanční dotaci.